Takže čau lidi, a tohle je můj další let's play. A za chvilku budu Emanem level 100. A kdybych sem dal podzemko, aby jsem už byl level 100 a mohl bych sem dostat v hospodě klíč od záchodu, který je vlastně... To je jedno, k tomu se potom dostaneme. Takže začínáme hlavní postavou. Je v střechu něco píšou. A jdu na podzemko. Nakažený medvěd vrtník. Vidíme. Pojď. Ano, je dole. Super. Ale hodila se 9. A můžeme zkusit ještě... Co? Jo. Můžu zkusit ještě lávohruda, který ho zkouším i s Emanem. Ale Eman je zatím lepší. Ještě teďka už je to nerozhodně, ale co se týče... Myslím, že je zatím Eman lepší, no. Teda 100% lepší, myslím, že jsem teda. Nevím, už. Teďka se ještě vylepším. Tak, teď se mi trošku seká. A taky jsem obnovil jako 5. postavu, kterou jsem tady měl, ale před 5 dny jsem ho smazal. Když jsem s ním přestal hrát a teď už jim zase hraju, byl prostě silný. Když já teďka nemám lektvar na výdrž, takže to je i znát. A takže bych potřeboval houbičku. Že bez lektvaru na výdrž jsem asi ale 100% ztracený, co se týče vzdělávání podzemek. Takže Eman. Tomu zbývá 4 levelů, aby se mohl mít level 100. A jdu zkusit 2 šance. 2 šance na toho z toho lávového obda. Snad ho dám. Co bych jsem chtěl už. Druhá šance, pojď ještě. Prosím. Pojď. Ne. Lidi. Já se tak těším, tenhle do 100. Tak, jdeme do arenky. Holka odvedle. Dá mi docela dost goldu. Tak. A zatím jsem opět žádný epic nedostal. Docela mi to teda štve, že jsem ještě žádný epic nedostal, protože... Nevím, no, mně to přijde, že jsem už budu level 100. A co se týče hospody, tak bych měl dostat teda minimálně nějaký epic teda.
Když počkat. Když něco píšou, já vám to přečtu. Já jsem napsal, že jdu natáčet, jo. Za chvilku budu mít sestavený zrcadlo, OK, tak se prázdniny, docela dobrý, jo, fajn. Lopene, doteď jsem volal s Maruškou. WTF? A kdy přijede, nevím, ale až přijede, budu kamarád s lidema. Ty vole. Modlíte, od kdy je WC? Tak. Takže takhle. Ještě na zbylý postavení. Tak graviem. A čiši, proč mi říká ty vole. Pak tady to nechápu, co to říká ty vole. Pak mi sere už ty vole. Super, druhá šance. Ty vole! Já to prdel už ty vole. To mě posad, ty vole. Tak to je něco. Tak to mi seká, to je fakt čas teda. Arenka. Pojď. Pojď. Do cechu tady na svítit S20 mi nikdo nepřišel, ale zaútočil jsem na ten můj minulý cech, který jsem opustil. Tak, ode mě to bude dneska všechno. A jim píšou, a ještě si kup zatírám. Počkat s tím, zkušeností mám, to je záhuby, ne? Už ani nevím, to bylo myslím, že to je záhuby. Já jsem to u několika postav viděl, ale nemá to každá postava, co se týče level 100, takže to je záhuby podle mě. A budu srovnávat postavy, takže level vidíte stejný, že Emma bude dřív ty stovky a já mám inteligence 2217, Emma má 2436, výdrž mám 1499, Emma má 1500, takže on má 303 000 životů, já mám pouze, no já budu mít taky 300 000 životů, ale poškození mám 61 až 129, mám 100 až 112, takže neskutečný rozdíl a je to znát teda. Divím se, že Eman ještě nedal to pozemko, ale co se dá dělat. Tak to bude ode mě všechno. Mějte se a užívejte zbytek dne. Čau.